se mnou speaker, který to tady dneska celý odkecal, za což mu patří velký vděk, určitě to nebylo lehký a s tím souvisí i moje první otázka. Jak se na to připravuješ, abys mohl celý den takhle mluvit? Máš nějaký rozmlouvací techniky? No tak jsem tady už 3 dny, rozmlouvám se s lidma před barem, za barem, rozmlouval jsem se při kvalifikaci a tak dále. Takže nějak speciálně se nepřipravuju, jenom stačí vidět jména rajdrů a ono to tak nějak přijde samo. Takže ty v podstatě říkáš, že to není ani těžký něco moderovat nebo celý den mluvit do mikrofonu. No jako už to bylo docela dlouhý teďka na konci, ale těžký to není, kdo se nestydí, nebojí, tak to zvládne. Je potřeba nasát tu atmosféru, která je kolem a zprostředkovat to lidem tak, aby je to bavilo. Mě to bavilo, teda tvůj projev, musím říct. Myslím si, že 3 dny kecat v podstatě non-stop, protože tohle je non-stop akce, že jo? Celý den se jedou závody, pak večer ještě afterparty. Musí to být složitý. Potřebuješ pak na to uklidnění se nějaký čas, abys byl úplně bez lidí? Jseš jakoby vykecanej dopředu? No, jsem vykecanej dost, ale nikdy mi to moc nevíde. Doma mě čeká malinká dceruška, takže si myslím, že si užijeme klídek asi teďka už po svým, no. Tak to jsem ráda, poděkuju ti za rozhovor, ale až za chvilku, těšíš se na tu afterparty, myslíš si, že přijde hodně lidí, budeš s nima muset zase mluvit. Těším se na afterparty moc, protože afterparty po skončení, to je jeden z nejlepších pocitů, který je, všichni se tam sejdou, všichni jsou rádi, že to mají za sebou, že to dobře dopadlo, dají se drinky, někdy ani nepotřebuješ slova, zkrátka jenom poplácáš po ramenou, mrkneš a jdeš si do koutku vypít toho svýho jegra. Tak jo, tak snad se vypijeme v koutku toho jegra spolu. My ti děkujeme, Štěpáne, i za to, jak jsi to krásně odmluvil. Já díky, bavilo mě to a těším se na příští. Nějaký pozdravy pro fans, ještě úplně poslední záběr. Fanoušci, čekujte naše Facebooky a doražte za rok zase do Deštného.